Já vás zdravím ze zahrady ve městě. Dneska je 27. ledna 2023 a napadla mě věc, teď tady zrovna něco budu dělat, tak mě napadlo, že vám to natočím, že to třeba někomu pomůže v rámci toho, aby si ušetřil některé činnosti zahradní, které třeba nemá rád. Já jako nejméně oblíbený nástroj zahradní pro mě je tohle. Motika. Já prostě nesnáším motiku, nesnáším okopávání a strašně nerad pleju. Takže tady mám záhon s česnekem, který byl zasazený 29. listopadu, jestli to říkám správně, myslím si, že to tak je. Mám tady 4 druhy česneku, nebo 4 odrůdy česneku a teď teda jsem do té zpracované půdy ho zasadil, zahrábnul, urovnal a on se mě tady pomalinku začíná, už někde jsem našel, že se tady někde klube. Takže než se mě vyklube a pak už s tím nevymyslím nic, tak protože ta moje půda tady, byť tahle, tady už to vypadá poměrně pěkně, protože už v loňském roce jsem s tím vlastně dělal to stejné, co udělám teď, jenom jsem tady pěstoval něco jiného, měl jsem tady tuším, že cukety a mochyni, tak já, aby se mě po každém dešti nebo po každém zalívání na té půdě nedělal škraloup a já nemusel pořád do zblbnutí okopávat, tak já prostě ji zamulčuju. Čím se to dá zamulčovat? Samozřejmě můžete použít jakoukoliv organickou hmotu. Teď asi nebudete mít posekanou trávu, ale můžete mít slámu, můžete mít třeba seno. Já použiju kompost. A protože toho kompostu nemám dost a navíc ten můj kompost není úplně ideálně zpracovaný, což znamená, že neprošel tou perfektní teplotní fázi, aby byl čistý. Tak jsem si zajel do kompostárny. Já vám to ukážu. Dovezl jsem si tady normálně v osobáku 4 pytle kompostu. Černého. Jo, zkusím to tady odhrnout. No, takhle normálně mám krásnej černý kompost. Tak, co teď s tím? Teď vezmu ten kompost, asi nebudu potřebovat všechny 4 pytle, nicméně zkusím zatím 2. Nasypu je na záhon, na rozhrnu, udělám na tom vrstvičku, prostě nevím, 3 cm, maximálně 5, víc toho potřebovat nebudu. A tím si v podstatě zajistím to, že za prvé na té půdě se nebude dělat ten škraloup, takže nebudu okopávat. Za druhé, mělo by tam růst méně plevelů, protože já vlastně schovám všechny tady ty semínka, které se mě tady můžou teď povalovat na té půdě. Taky vlastně zamulčuju tím kompostem, který je bez těch semínek, respektive možná tam jsou, ale jsou mrtví. A co je druhá výhoda, pro mě je taky jedna ze zásadních, je vsakování vody. Takže když budu zalívat, tak mě z toho záhonu nic nebude stékat, ta voda prostě se vsákne, protože přes ten kompost proteče a tím, že ta půda bude zamulčovaná tím kompostem, tak se na ní nebude dělat ten škraloupek, nebude tvrdá, nebude si zbytečně sedat a prostě ta voda, ať už ze zalévání nebo z toho deště, proteče do toho místa, do toho záhonu, tam kam já chci, aby ta voda šla a ne, aby mě tady někde tekla uličkama z toho záhonu pryč. To by bylo k tomu mulčování, ukážu samozřejmě potom ne asi jak to budu dělat, ještě nemám stativ, ten si objednal z Číny, tak měl by mě přijít každým dnem, tak příště už to snad bude se stativem, ale ukážu vám v podstatě ten postup plus minus na etapy. Co se týče toho kompostu, k tomu jenom bych se chtěl vrátit. Jsou zastánci a jsou odpůrci kompostu tady z těch centrálních kompostáren. Samozřejmě je každýho věc, jestli ho používá nebo nepoužívá, já to nikomu nenutím, ale pro mě jeden z hlavních argumentů je, že ten můj kompost má samozřejmě výhodu v tom, že vím přesně, co jsem si do toho kompostu dal, takže tam nenajdete většinou plasty, igelitové pytlíky, žádný kousky kovu a podobného odpadu, který prostě ty lidi do těch hnědých popelnic vyhazují. Nebo tam navezou ty firmy v rámci třeba hromady posekané trávy, tak samozřejmě jak jsou, tak je to smetí na trávníku, tak oni to seberou s tou sekačkou, s tou posekanou trávou a pak se tam naveze a je to v tom kompostu, takže pak to občas musíte vybrat a to v tom domácím kompostu nemáte.
Dá se ten domácí kompost hlavně uhlídat i pH, protože zase víte, že tam nedáváte věci, které mají kyselý pH, co znamená třeba, nevím, štěpku nebo hobliny z jehličnatých stromů, listí z ořešáků a tak dále a tak dále. To prostě to shrňme v tom, že vy víte, co jste si do toho kompostu dali a je to v podstatě dokonalá organická hmota, kterou znáte, je vaše, je z té vaší zahrady, je všechno jako super. Co je problém, aspoň teda u mě, nevím, jak kdo má možnost kompostovat, tak já tady v těch podmínkách toho kompostování, který tady mám, byť se snažím tomu dát, tomu kompostu, to, co je potřeba, nejenom na něj pouze vyhazovat prostě tu organickou hmotu nebo ten odpad, ten bioodpad, ale snažím se ho opravdu jako vrstvit, abych vrstvil ty zelené složky a ty hnědé složky, v podstatě tu dusíkatou část a uhlíkatou část, pak to samozřejmě pravidelně míchám, přehazuju a tak dále. Nicméně, i přesto, že já do toho občas přidám třeba základ ze slepičinců nebo ty slepičáky tam nasypu a pak, jak to vlhne, tak v podstatě tam dáte i jako kdyby ten hnůj, tak mě ten kompost se ohřeje maximálně na 60 stupňů. A tu teplotu 60, 65, 55, tak nějak se kolem toho pohybu, mě udrží jenom prostě pár dní. Udrží mě, já nevím, 3 dny, 5 dní, týden, když moc. A to se bavíme o teplotě v jádru toho kompostu, uprostřed, ne na těch okrajích, tam tu teplotu mám třeba kolem 35-40 stupňů. A to je ten problém. Pokud se vám tam dostanou semena plevelu, pokud se vám tam dostanou, nevím, plesniví rajčata, někdo vám to tam hodí, tady soused, nebo děcka vám to hodí prostě do toho bioodpadu, nebo vám to vyhodí na kompost, nebo jakoukoliv takovouhle věc, která je nakažená nějakým houbovým onemocněním, tak vy při téhle teplotě a při té krátké době, kdy ta teplota tam je, a navíc je jenom v tom jádru, se toho prostě nezbavíte a v tom kompostu domácím si to potom donesete na tu zahradu. Samozřejmě základ je do toho kompostu opravdu dávat jenom věci, které do toho kompostu patří. To znamená, že tam nebudete dávat věci, které jsou zhnilý, plesnivý, napadený, kdo ví čím. Ale stát se to může. Kompost kompostárně, sice nevíte, co do něj dali, nicméně vyrábí se to z organických složek, takže to tam dělají úplně stejně, že navezou obrovskou hromadu, rozstřídí vlastně zelenou hnědou složku, pak to nahrnou dohromady a takovým zařízením podobným, jako je rotavátor nebo nějaký drtič nebo štěpkováč nebo podobně, to prostě proženou a ono se to tam promíchá, pak to nakladačem dají do obrovských kojí. Tady v Brně máme ty koje, já jsem se tam díval na internetu, je to 6x16 metrů, tuším, že, takže ta hmota, když to mají na výšku třeba 5 metrů, tak je to opravdu jako obrovské množství té hmoty, což zase máte problém v těch domácích podmínkách udělat, protože v těch domácích podmínkách je potřeba mít alespoň jeden kubík, takže metr krát metr krát metr, ale je potřeba to tam dát najednou, což je zase problém, protože většinou v těch menších zahrádkách, jako mám tady já, prostě tu hromadu neuděláte. Toho materiálu nebudete mít, takže tím, že to vrstvíte postupně, tak je opravdu složitý tu teplotu tam mít. V té kompostárně se dostanu na teplotu třeba 70 stupňů a ta teplota tam vydrží třeba 14 dní a tím, že oni to zase promíchávají znovu a je to v té obrovské kopě, tak opravdu ta teplota je tam vydrží velice dlouho a tím pádem to zaprvé zlikviduje všechny tady ty nemoci, takže ty houbový onemocnění a podobně, ty plísně a tak dále. A navíc to i zabije semena těch plevelů. Takže pokud tam je tráva, která je tam vysemeněná, nebo různé rostliny, které tam mají semena, tak ty semena po projítí tou teplotní fází při téhle teplotě a při té délce jsou prostě mrtví a nebudou klíčit. Takže neříkám, že kompost kompostárny je lepší, neříkám, že je horší. Je prostě jiný. Je čistý, měl by být bez chorob, měl by být bez semen plevelů, nebo respektive s mrtvýma semenama plevelů. Takže by vám neměl růst žádný plevel. Co je problém? Opravdu v něm najdete kousky plastu, igelitových sáčků a podobně. Já to potom vyberu. Jo, já si to prostě rozhrnu a pak jdu a při tom rozhrnování z toho vybírám to smetí a vyhodím to do popelnice. Takže to jenom bych řekl k tomu kompostu. Já se dovrhnu na to, jo, takže záhon vypadá takhle, je tam zhruba 150 stroužků nebo sazenic, nebo stroužků toho česneku, takže bych měl mít 150 česneků plus minus, já jsem je nepočítal. Teď to tam vysypu, rozhrnu a ukážu vám to. Tak, pokračujem. Vysypal jsem tam nakonec ty pytle 3,
Jo, teď je to takováhle hromádka naprostřed. Teď to vlastně jenom těma hráběma rozhrnu. Ukážem si, jak to vypadá. Tak. Máme rozhrnuto. Ukážu to tady. Ta vrstvička opravdu není vysoká. Je to opravdu nějaký 3 cm. Někde to bude asi o něco víc. Nesnažím se tady vybudovat kulečníkový stůl. Prostě jsem to jenom tak rozhrnul halabala. A teď, když se podíváte, tak ten kompost, on má prostě strukturu. A tím kompostem, na rozdíl od té hlíny, jo, to vidíte, že ta hlína je prostě tuhá, ona je samozřejmě teďka zmrzlá, ale ona je tuhá taková, jo, je to taková jílovice. Prostě tohle já tady nechci, jo. A navíc, tím, že vy do té půdy pořád takhle každý rok přisypete trošku té organické hmoty, tak ta půda se samozřejmě vylepšuje. Co samozřejmě v tom kompostu najdete, jo? Já jsem teda překvapený, musím říct, že dneska ten kompost je poměrně dost čistý, ale jo, jak jsem říkal, tady kousek nějakého plastu, tak ho prostě vytáhnu. Jo, je to nějaká taková, nevím, jo, jsou tam samozřejmě kousky dřeva, ale to nám tam dělá tu strukturu, mě to tam nevadí. Jo, když je takhle veliký, no, tak ho vyhodím a spálím, jo, nebo si ho hoďte do kompostu. V podstatě on už je z části zkompostovaný, takže to můžete použít jako očkování toho nového kompostu. Hoďte to zase do kompostu, ono se tam zpracuje. Ale ten kompost je prostě pěkný. Jo? Mně to takhle vyhovuje. Ještě bych chtěl říct jenom obecně, v podstatě k celému tomu mýmu natáčení, nebo k těm videám, který pro vás tady dělám, jsou opravdu zejména pro ty úplný začátečníky. Já nejsem ani nejchytřejší, ani to nedělám nejlíp, ani se nemůžu mýlit, samozřejmě můžu. Takhle to prostě dělám já a funguje to. Jo? Nic víc, nic míň, jestli to chcete dělat jinak, nebo to děláte jinak, máte vyzkoušenýho něco jiného a funguje vám to super. Já jsem teďka měl nějakou debatu v jedné skupině ohledně facebookové, ohledně nějakých postřiků. Prostě jsme se nezhodli na tom, který postřik používat proti monoliniové spále nebo monoliniové. Ať si každý stříká, čím chce. Já jsem vyjádřil svůj názor, paní měla jiný názor. Já to respektuju, ať si ten strom postříká, čím chce. Já mám vyzkoušený 2 postříky, který letos opět budu používat v rámci tady opravdu té celé kolonie. Ta kolonie vede až tamhle nahoru k tomu žlutýmu domu. A ještě v podstatě, když to vezmu, kolem tady přiblížím, tady je vlastně Brněnský onkologický ústav, tak až tamhle dozadu nahoru, úplně na kopeček, pod ten onkologický ústav, je ta naše kolonie. Máme tady plus minus, já nevím, nějakých 130 nebo 120 zahrádek. Ten postřik jsme dělali v nějakých 50, 55, 60, odhaduju, nevím to přesně. Fungoval. Takže jestli s tím někdo nesouhlasí, nebo se mu nelíbí ty moje postupy, já s tím nemám žádný problém, ať si to dělá opravdu tak, jak mu to funguje, je to super věc, ale tohle, já vám to samozřejmě budu natáčet postupně dál, jak ten česnek poroste, já tu motiku na tomhle záhoně do ruky nevezmu. Tohle stejný v podstatě udělám, tady ten záhon s tou zimní zeleninou, ten je čistě z kompostu, ale tady jsem měl papriky, nějaký salát, teďka tady mám, budu tady mít zase okurky a takové věci, tady budu mít rajčata. Udělal jsem to úplně stejně, je to zamulčovaný, nebo bylo, teď už samozřejmě je to zase strávený ten kompost, ale vidíte tady tu tmavou půdu, tady jsou pozůstatky toho kompostu. Já opět přivezu si trochu kompostu, ten kompost stojí pár šupů, cena zdaní, tuším, že kolem 500 korun za tunu, takže opravdu, já jsem tam dneska za ty 4 pytle nechal 70 korun. Bohužel nemám velký auto, takže jsem možná projel víc, než jsem zaplatil za kompost, ale já to opravdu zamulčuju těma 5 cm, tady taky na to budu potřebovat, nevím, 600 kg na ty dva záhony, trošku přisypu tamhle, tenhle záhon komplet budu dělat novej, protože chci vykopat ten pařez a tady budou cukety a budu tady dávat i možná dýně nebo meloun, ještě uvidím. Ale všechny ty záhony pokryju takhle tím kompostem a tu motičku
já do ruky za celou sezónu prostě nevezmu. Kdo chce, ať si to vyzkouší. Když to vyzkoušejte třeba jenom na jednom záhonku. A je to z mýho pohledu opravdu nejlevnější a taková nejrychlejší, nejpohodlnější. A i možná za mě je nejlepší varianta, protože ho používám. Samozřejmě v tom kompostu máte takhle hrudy. Jo? Je tam prostě, stane se, že je to poslepovaný, ale při prvním dešti nebo při prvním pohybu, kdy přesto přejedete těma hrábkama, ono se to rozdrolí. Jo? Ten kompost je fakt pěkný, toho smetí tady je minimum, takže za mě maximální spokojenost. Děkuju za pozornost a mějte se pěkně. Pokud používáte mulčování, ještě budu rád, když si mě ho zvete, do komentáře mě napíšete, čím třeba mulčujete, jestli opravdu používáte tu slámu nebo to seno nebo tu posekanou trávu. Já tady tu trávu nemám, bych používal taky, ale já prostě tady nemám kde tu trávu vzít. Jo? Toho množství té trávy třeba posekám je minimum, takže já nemám šanci. Seno zase. Malá branka, malá ulička, tady prostě nemáte šanci sem nic dovést ve větším balení, takže pro mě balík sena, balík slámy úplně nemožný, nedostanu to sem. A tohle je ta úplně ideální varianta. Já to tady nosím, ale samozřejmě, když máte kolečko, tak si to hodíte na kolečko a od toho auta si to dovezete naprosto bezbolestně a bez problému. Tady ještě rozbiju hrudky. Takže budu rád, když mě napíšete, jestli mulčujete, nebo jestli nemulčujete, jestli rádi okopáváte, jestli to někoho baví. Samozřejmě je to super, ale já se radši budu hrabat v té hlíně z jiného důvodu, než z toho, že bych řešil prokopávání krusty a podobně. Tady opravdu, jak je tam ta struktura, když to dám blíž, ta voda vám opravdu komplet proteče do toho záhonu. Nikam vám neotýká, dokonce ještě bych chtěl říct, je vidět, že ten záhon není ohraničený. Jo, jo. Ten kompost se nevyplavuje, jak prší. Jo, on vám tady nebude vytýkat pryč, on prostě se tady lehce přihutní těma dešťama a bude tam takhle držet. Jo, sem tam tady samozřejmě něco spadne, ale to mě nevadí. Každopádně z toho záhonu vám neoteče. Nesmíte ho mít samozřejmě ve velkém kopci. Takže kdo domulčuje, mulčujte, je to super věc. Kdo používá kompost, nebojte se té kompostárny. Nebo si zajděte do té kompostárny, kterou vy máte nejblíž svého bydliště. Mrkněte si, jak to tam funguje, jak to tam vypadá, jaká je kvalita toho kompostu, jaký jsou ceny. Oni těch druhů mají víc. Tady v tom Brně mají v podstatě tady ten černý, který já používám. Pak tam mají šedý, to už je míchaný s nějakou skrývkovou hlínou, což jako není úplně kvalitní, nicméně ono tím, že se to vlastně namíchá s tím kompostem, tak je to krásná půda. A pak tam samozřejmě mají ještě jakýsi další zeminy, ale já to nepoužívám, ani se mi moc nelíbí. Já prostě koupím černý kompost za pár korun a takhle to použiju v podstatě na úplně všechny záhony. Obsypávám s tím keříky, stromečky, všechno. Dodá to nějaký živiny. A jak říkám, prostě motiku nevezmete do ruky a voda se vám bude pěkně vsakovat, nebude vám stékat. Takže zase kecám už hrozně dlouho, už jsem se do toho zamotal, omlouvám se. A budu rád, když se mě ozvete, když mě napíšete, jaký s tím máte zkušenosti vy, případně jestli třeba máte špatné zkušenosti s tou kompostárnou, zase taky budu rád, když se dozvím, že to někde prostě nefunguje, a nebo že ta kvalita toho kompostu je úplně špatná. A jinak se s váma loučím a zase někdy brzy už se snad konečně dostaneme k tomu řezu, ale teď zase mám mrznout, takže ještě bohužel budu muset počkat. Tak jo, naschledanou, mějte se hezky.